Fordey. Hej, berou měngery. Já se tu dál, jo, že jsem dál. On se nahodě, připrav si to nejde. Ej! Dobra, žádný tam, ano. Nervy se, v klidu je ti svoje, spodek, vrch. A jeden spodek, zkusíme, já to zadní dlouho. Předí, ještě pojď, ještě ti tak. Já si to vám dám. Výborně. No, nervy se na krátko. Nervy se na krátko, pojď. Další udělí. Přední direkt, přední já, krokem, tak, tak. Ano. Dejme, dejme, tu přesním to, v klidu. Zase přední šáhne. Šáhne, ano. Hop!
suj! Wyrania trafię! Kurwa, buď pozorny! Hej, drží ale! Pojď, do něho, pojď! Hej, ruce, ruce nejde! Ruce na hod, pojď! Ještě na zadní! Ještě na zadní, jej, jej! První zápas vyhrál v poměru 3-0 v rohu Modrém Antonín Fordey!